kapitola 0 až 20b, strana 13, cvičení 2. Přečteme si zadání. Použij do počítadlo, spočítej a napiš. Do počítadlo budeme používat k tomu, abychom zjistili, kolik je 17. Takže třeba 8 a kolik nám chybí do 17. 9. Vrátíme se do cvičení, protože Někdo z vás už to dopočítadlo ani nepotřebuje a ví, že 17 rovná se 11 a kolik chybí do 17 a 6 chybí do 17. Někdo si dokáže pomoci tím, že si dopočítá do 10 a potom do těch 17. Takže 8 a do 10 chybí 2 a do 17 ještě dalších 7, takže vlastně 8 a 9 je 17. Nebo si někdo také dokáže pomoci odčítáním. 17 minus 5 a já už vím, že je to 12, takže 17 rovná se 5 plus 12. 17 rovná se, rychle si pomohu odčítáním, rovná se 15, 17 rovná se 2 plus 15. Tak a teď už záleží jenom na vás. Použijete do počítadlo, nebo budete počítat přes desítku, nebo vám ke sčítání pomůže odčítání. To už záleží jen na vás.